Já vám přeji krásný den na stránku Detoxikuj život a budu ráda, když mi zprvu dáte zpětnou vazbu, jestli naše spojení funguje, jestli jsem slyšet, jestli mě dobře vidíte. A hned jak od vás budu mít zpětnou vazbu, tak bych chtěla vám dneska říct pár slov o velmi důležitém tématu, kterým jsou emoce, jak s nimi pracovat a co se děje, pokud s nimi nepracujeme, anebo pokud s nimi pracujeme neprospěšným způsobem. Než začnu, než se všichni připojíte, tak bych vám chtěla připomenout důležitost dnešní magické noci. Dneska je noc, kdy se plní přání a pokud vy dokážete skrze oheň propustit vaše neprospěšné emoce a neprospěšné myšlenky, tak můžete opravdu velmi rychle přeskočit několik fází ve vědomé tvorbě vašeho života, protože ten aspekt je tak silný, že se můžete na tu cestu toho prospěšného vytváření něčeho, po čem toužíte, vydat mnohem rychleji. Takže hned na úvod bych chtěla ještě jednou připomenout důležitost dnešní magické noci. Není to jenom opálení čarodějnic, ale jak určitě víte, je to o tom, že se otvírají jeskyně, v kterých se podle starých bájí hledali poklady a zkrátka tato noc má velmi, velmi silný energetický potenciál. Takže pokud budete někde u ohně nebo pokud můžete si někde zapálit oheň a posedět si tam, propusťte skrze vaše myšlenky to, co vám už neslouží, to, co nechcete ve svém životě a začněte se plně a vědomě koncentrovat na to, co chcete. Dnešním tématem v tom dnešním vysílání jsou emoce. A chtěla bych promluvit o tom, jak to udělat, aby ty emoce sloužily vám, a ne abyste byli jejich otrokem. Protože my velmi často sklouzáváme k tomu, že emoce ovládají nás. A pokud vy jim to dovolíte, pokud vy nebudete mít vaše emoční stavy pod kontrolou, tak si můžete ve vašem životě nadělat velké patálie. Protože labilita emocí vlastně spěje k tomu, že pokud vy směřujete za nějakým vaším záměrem a pokud se kotvíte v nějaké prospěšné energii, tak ve chvíli, kdy vaše emoce začnou kolísat, a to se děje velmi často, pokud je pod kontrolou nemáme, tak se děje to, že vlastně odkláníte ten svůj záměr a neustále měníte vibraci, vlastní energetickou vibraci, takže potom se vám ty přání neplní a potom máte pocit, že prostě jednou je světlo, jednou je tma, jednou je světlo, jednou je tma a neumíte to pojmenovat nebo sami sobě vysvětlit. K těm emocím bych chtěla říct následující. Hodně lidí dělá dvě věci. Neprospěšné emoce nebo ty negativní pocity, které máme, se snaží buď potlačit, anebo od nich utéct. Utíkáme k alkoholu, utíkáme k jiným závislostem, jako jsou cigarety, jako je kafe, porno a tak dále a tak dále. Těch závislostí počítačové hry je nespočet. A pokud člověka něco niterně trápí, pokud jeho duše zkrátka není spokojená a pokud my se nedokážeme z tohoto stavu prospěšně dostat, tak se děje to, že vnitřně cítíme napětí, cítíme tlak a nejsme spokojení. A pak utíkáme k různým věcem, které vlastně z nás udělají roboty, zmechanizují tu naší činnost. A to jsou ty závislosti, o kterých jsem mluvila a to jsou veskrze každé další, na které si jenom vzpomenete. Patří sem závislost na jídle, dokonce i závislost na sportu nebo na běhu. Prostě všecko, co děláme proto, aby se nám dostalo takového toho stavu, kdy my máme ten pseudopocit, že se cítíme lépe. Aspoň na chvilku. Druhá věc, která je velmi neprospěšná, pokud bych chtěla mluvit o tom, jak zpracovávat emoce, je jejich potlačení. My se snažíme se postavit do té plně a úzce racionální role. Pokud nás něco jakoby vnitřně tíží, tak hodně lidí to řeší prací, hodně lidí to řeší biznesem, hodně lidí to řeší různými aktivitami, na které stáhnou tu pozornost a snaží se utéct z toho, z té oblasti, kde mají problém. To znamená, většinou to bývají vztahové oblasti, nebo nemusí to být jenom vztah k protějšku, může to být vztah k našemu tělu, vztah k sama sobě a
a tak dále a tak dále. Zkrátka, když tam vnímáme ty rezervy a váží se k tomu emoce, které nejsou úplně pozitivní, tak se snažíme je zahlušit tím, že se vrhneme střemhlav do něčeho jiného. A můžeme to dělat zase nějakou dobu, můžeme to dělat velmi aktivně, ale štěstí nám to také nepřinese. A jak z toho ven? Jak to udělat, aby nám emoce svým způsobem sloužily v té vědomě tvorbě života a ne, aby nám podrážely nohy? Já bych ještě chtěla říct, že pokud budete emoce potlačovat, tak oni mají velmi silnou emoční energii. A ta energie se potom ukládá ve vašem těle a z toho právě vznikají ta místa, kde se začne vytvářet nějaká nemoc. S touto problematikou úzce souvisí psychosomatika, která vlastně řeší to, která vaše emoce spouští co kde ve vašem těle. A pokud nechcete být nemocní, pokud nechcete kultivovat váš stres až do takové míry, že se někde prostě na vaší materii, na vašem fyzickém těle projeví, tak je třeba s těmi emocemi umět pracovat. A těch metod je velmi dlouhá řada, od toho naučit se meditovat, od toho cvičit jógu, od toho procházet se v přírodě a tak dále, jich velmi, velmi mnoho, ale já považuji dvě za takové prazákladní. A pokud tomu dáte šanci, tak si myslím, že se během několika týdnů dostanete z těch akutních stavů, takové té balance, kdy vám není fajn, protože se cítíte buď úplně na nic a potom zase líp a úplně na nic a potom zase líp mnohem rychleji. A ta první věc je takový terapeutický dopis. Když se cítíte opravdu na nic, a to je jedno, jestli převládá zklamání, frustrace, bolest, lítost, vztek, to je fuk. Vezměte si papír, vezměte si tušku a napište té osobě, ke které to cítíte, anebo sami sobě, pokud se to týká vás, dopis. A snažte se jít velmi do hloubky. Snažte se přijít na to, co která emoce vám má dát za zprávu. Protože my třeba cítíme vztek a máme pocit, že jsme zkrátka vzteklí. Ale když půjdeme níž po té emoci, tak zjistíme, že jsme vzteklí proto, že to je následek něčího chování, ale pod tím vztekem se může skrývat zklamání, že se ten člověk tak zachoval a pod ním třeba lítost. Že nám to je líto, že to dopustil. A pokud vy se naučíte po těch emocích sestupovat dolů a najdete tu primární emoci, která je ve vás, tak to je pro vás obrovský ozdravný proces. Protože ty špatné emoce tady nejsou proto, aby nám zkazily den, aby nás uvrhly do deprese, aby nějakým způsobem v nás vyvolávaly úzkosti a abychom se jich báli, což se často děje. Ale jsou tady proto, aby my jsme po nich dokázali sestoupit k vlastnímu já, dokázali jsme se připojit na vlastní duši a aby jsme dokázali detekovat a specifikovat, kde je příčina naší bolesti, té emoce, té naší nespokojenosti. A pokud si to vyzkoušíte formou toho dopisu a opravdu budete k sobě otevření a upřímní, nebo k té osobě, vy ten dopis neodešlete, takže můžete být opravdu otevření a upřímní, tak velmi často se bude dít to, že se třeba z nějakého primárního pocitu, nějaké vzteklosti nebo nějaké ublíženosti dostanete až do pocitu sebelítosti, do pocitu uvědomění, že vlastně je to o tom, že vy máte nějaké očekávání, které někdo nenaplnil a vás to smetlo. Nebo se dostanete do pocitu nějaké vnitřní frustrace, která vás dovede až k tomu, že zjistíte, že se nemáte dostatečně rádi. Nebo vás to může dostat do pocitu, kdy zjistíte, že místo, abyste si tu lásku dodávali vy sami uvnitř a soustředili se na tu sebelásku, tak ji vyžadujete po tom protějšku. Chci si říkat, že je fajn, že je máte, protože to je primární navigace, která vám říká, hele, něco není v pořádku, něco s tebou nesouzní, něco není v souladu, napoj se na mě a dělej s tím něco, hledej tu příčinu. Není to o tom, že si máte otevřít láhev vína, zapálit si cigaretu, uvařit si kafe, anebo se připojit na nějaký online videohry a zapomenout a dělat, že to neexistuje a myslet si, že ten pocit někam odpluje. On neodpluje. On se zacyklí
a zaciklí se někde ve vašem těle, v nějakém energetickém bodě. A pak vás může začít bolet břicho, nebo pálit štítná žláza, nebo můžete mít migrény a tak dále. Můžete dát zárodek různým chorobám, které jsou mnohem vážnějšího charakteru. A ono většinou se to takhle děje. A když pak člověk nějakou takovou tu nemoc má, tak se zastaví a pokud je k sobě upřímný, tak ví moc dobře, kde se ta nemoc vzala. Pokud jde po té příčině, tak on velmi dobře chápe, proč tu nemoc má, proč je odpojený od svého bytí a proč není schopen se připojit na tu bytostnou složku, která vlastně z nás, z takového těla, z té materie, dělá tu úžasnou bytost. To je ta naše duše, to není to, jak vypadáme, nebo do jakého těla, neboli obalu jsme se zrovna vtělili. Je to o tom, jací jsme my. A ta druhá metoda je koncentrace na tady a teď. Víte, já přítomný okamžik už vnímám jako obrovské klišé, protože ať už kliknete na internet, nebo se podíváte na jakýkoliv článek, tak všude nám hustí do hlavy, abychom se naučili být v přítomném okamžiku. A ono to je důležité, ono to je fajn, ale hodně lidí pak stojí nebo sedí a říká si, Ježíš Maria, tak jak? Já teď jsem plná bolesti, já teď jsem plný zklamání, já teď prožívám nějaký niterný trápení a jak se mám teď takhle přepnout a objevit se tady v tom přítomném okamžiku, který pro mě možná znamená právě tuto bolest. A proto já si myslím, že přítomný okamžik je senzační věc, pokud je dobře pochopen, pokud je dobře uchopen. To znamená, je fajn být v přítomném okamžiku, ale je fajn v něm být, i když se cítíte špatně. Protože ve chvíli, kdy vy pochopíte, že se cítíte špatně a že ta bolest je tady a teď, tak si můžete okamžitě zvědomit to, že taky tady a teď začínáte vytvořit neprospěšné věci, které vás potkají následující dny, týdny nebo měsíce. Takže pokud prožíváte jakoukoliv bolest, pokud se vám něco takového děje, zastavte se, prosím vás, zastavte se a vyspecifikujte, odkud ta emoce pramení. Třeba jste po rozchodu a máte na druhý vztek, anebo se zrovna litujete, že vás někdo opustil. Ale jděte níž, jděte hlouběji, hledejte to, protože to, že vás někdo opustil, to je následek. To je něčeho následek a hlavně je to tedy jeho volba, ale to jsme u jiného tématu. Ale proč vás to tolik bolí? Co vás nejvíc bolí? To, že jste očekávali, že vás bude emočně krmit a že ta láska nepřichází? Nebo to, že jste očekávali, že ten člověk vás bude nějakým způsobem podpírat? Že vás bude energeticky držet? A teď, když se odpojil, tak jste zjistili, že tam tu svoji sílu vnitřní nemáte? Nebo to, že vám to připomnělo něco z dětství, když se na vás vykašlal nějaký kamarád, kamarádka, když se něco dělo ve vaší rodině, nebo to, že neumíte být sami se sebou a možná vám to dává zpětnou vazbu, že byste se měli naučit být sami se sebou a nebát se podívat sami do sebe. Protože pokud tohle člověk dokáže a pokud se prostě vykašlete na ty primární emoce a budete po nich sestupovat níž a budete si psát ten dopis a budete pořád postupovat níž, tak ve chvíli, kdy vy zjistíte, kde je problém, máte klíč, můžete na něm začít pracovat. A druhá věc je, že ve chvíli, kdy se to děje v přítomném okamžiku, tak když ten problém máte a začnete na něm pracovat jakýmkoliv způsobem, tak se začne dít to, že začnete vytvářet prospěšnou realitu. Začnete koncentrovat myšlenky na to, jak to změnit, koncentrovat vaši pozornost na každý krok, který to může změnit a přestanete dávat tu pozornost tomu, co vás bolí a to, co vás vlastně hodilo do té z vašeho teď pohledu jámy plné bolesti. Možná, že až se na tuto situaci podíváte za měsíc nebo za rok, tak vám dojde, že to byl nejdůležitější okamžik ve vašem životě a měl největší přínos.
Děje se to každý den, dělo se mi to v životě, děje se to mým klientům, děje se to vám v uzavřené skupině Detoxikuj život, kde sdílíte vaše příběhy. A já pevně věřím, že pokud se naučíte po malých krůčcích přistupovat k bolesti tady tím způsobem a nebudete od ní utíkat a nebudete ji potlačovat a nebudete se snažit dělat, že neexistuje, tak máte ve svých rukách obrovskou kouzelnou křišťálovou kouli, ze kterou můžete změnit všecko, co chcete. Já vám děkuju, že jste sem za mnou dneska přišli k tomuto tématu. Věřím, že mi napíšete do komentářů, jak řešíte bolest vy, nebo jak jste ji řešili doteď. Budu i ráda, když mi napíšete, jestli se pokusíte to změnit. Můžete psát i vaše konkrétní tipy pro ostatní, co pomáhá zrovna vám, protože ta sdílená energie, té inspirace má nekonečnou moc. A zároveň bych vás chtěla pozvat jak na facebookovou stránku Laskavost je normální, kde s Tomáškem připravujeme pro vás věci, které jsou opravdu jenom o tom hromadném šíření lásky plné energie, která vás může pozvednout. A zároveň, pokud budete něco sdílet vy, tak můžete vy pomoct se pozvednout někomu jinému. A taky bych vás chtěla už brzo pozvat do našeho nového klubu Bohatství života, o kterém se už v následujících dnech dozvíte mnohem a mnohem víc. Takže budu ráda, když sem budete chodit na stránku Detoxikuj život, budu ráda, když mi napíšete, jak to cítíte a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.